No, ještě jedno auto, my to budeme se vysouvat. No, já si jo, Luisa taky viděl, co bylo něco nádherného. No, on to měl vyblejskaný, jo. Ty tam měl všechny můj prvnou, tam měl taky, jo. To bylo něco neskutečného. Ale kolor zpědu, ať se, můžu se spádu, spájím, spádu. Ale to je Romana, že budu na dva tak do čůra sa sedat. Do čůra jde naležat, ne? Na sedat, každej si sedne na kolo. Za chvíli řeknu tři. Pak se to až nemyslí. Nenechávej ty odstupy, jak pance, ne? Jak to je na těch pisoárech. Pance? No, tam je vždycky, že nenechávej ty odstupy, ne? Aby si přijdeš, no. Tak? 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 Teď řeknu tři! A pomaličku. Ale, hele, ty kontáři tak 4 km za hodinu, nebo my budeme padat tady. Tak a můžeme přidat ještě trošičku maličko, ať nepadáme. A tě zádu sebou pohněte. Ať jsme to nejistahňaňaný. A nekoukat na fotografa. Ano, dělá, že o něm nevíme. Doufám, že rychlost je dobrá, aby jsme nebyli rozmazaný. A myslím, že když jsme se rozmazaný. Já jsem na to vzpředu. Padáme, kázíme se. Kázíme se. Sorry. To tak chtěl by, já. A na konci přehrady bude zahýbat doleva. Doprava, doprava se nesmí. Někteří se to vidí. A tam jak to je, auta? Tak jede, co to tam je vepředu? Vypadáme! No to jste si udělali prdel snad. To má někdo natáčet, to má jít. Ale tři kolky už se skoro ze záběru, tak přidejte do kopce, nebo Thank you.
Yeah, that's how I'm going to buy them. You look like you're growing up.